Malá obec v cípu Jihomoravského kraje slavila hlohovecké vinobraní. Spolek Lohovčané a obec Lohovec zvali nejen místní obyvatele, ale i obyvatele z okolních měst, turisty, cyklisty a také fanoušky vystupujících kapel k oslavě vinobraní. Pane starosto, hlohovecké vinobraní, co je obsahem? Co je obsahem? No, velice pestrá kulturní nabídka, spousta dobrot, velké vyžití pro velkou sortu lidí, takže... Co je dnes večer na programu, nebo spíš co bylo celý den na programu? Co bylo? Kromě folkloru tady zazářila kapela Blue Cymbal, kterou jsme tady zažili už spoustu dalších let zpátky a takže jsme ji nepomenuli, takže jsme pozvali znovu. Úžasné. Pozvali jsme kapelu Valdagang, tak doufám, že to bude úplně úžasné. Rozšířili jsme areál, aby byl volnější a kvůli covidu, aby lidi měli víc možností být od sebe, takže snad to bude v pořádku. No. Program celého dne byl rozmanitý, od folkloru přes jazz až k drsnému roku. Prostranství u kulturního domu bylo zaplněno stánky, které nabízely různé druhy gurmánských dobrot, velkou nabídku moravských vín a hlavně energy nápoj burčák, ten totiž v Lohovci tekl proudem. Odkud jste přijeli na hlohovecké vinobraní? Přijeli jsme z Pardubic. A přijeli jste přímo jenom na vinobraní, nebo jste to spojili s nějakým výletem? Spojili jsme to s výletem, chtěli jsme tady chtěli jsme tady s kamarádama popít a máme tady sklípek. A na co se dneska těšíte nejvíc? No nejvíc se těšíme na víno a na Valdagang. Odkud jste přijeli na hlohovecké vinobraní? Ze Žďáru nad Sázavou. Jeli jste rovnou sem přímo jenom na koncert, nebo jste to spojili s výletem? S výletem, s cyklovýletem. A na co se těšíte dneska večer nejvíc? No asi na toho Valdu, no. Že se návštěvníci těšili na pecky Valdemara Matušky, bylo zcela jasné. I přes lehké zpoždění, které vůbec nikoho neodradilo, tak mohla kapela Valdagang nasázet všechny rokové předělávky nesmrtelných vypalovaček. Publikum rozhavila svou velkolepou ohnivou show. Jak jste si užili koncert? No moc, já jsem na Moravě doma, já jsem poloviční Moravák, maminka rodačka ze Znojma, babička Mikulov, takže pro mě je to vždycky návrat domů. Jací byli fanoušci? Skvělý, hele, Morava nikdy nesklame, všichni vždycky zpívají, hele, to je prostě známý, že v Čechách, jako v České republice, že Moraváci jsou, to jsou zpěváci od narození, takže tady to funguje vždycky. Pivo nebo víno? Hele, já vím, že jsme na vinobraní, ale já jsem teda víc pivář teda. Fakt, jako jsem poctivý pivář, ale víno mám moc rád. A když už víno, suchý nebo sladký? Určitě suchý. Čím suchší, je mi jedno, jestli červený nebo bílý, ale to mám rád oboje, ale určitě suchý. A kdy zase se vrátíte zpátky na Moravu? No, tak teď já nemám v hlavě termíny na podzim, jestli tady budeme, ale příští rok určitě Morava bude. Určitě jižní Morava bude. A myslím, že minimálně 3-4krát tady budeme. Super, těšíme se, díky moc. Taky se budeme těšit, díky. Je tu léto, bude dobrá noc.